Baletní miniatury Severočeského divadla v Ústí nad Labem se dočkaly svého už třetího pokračování. Taneční koktejl všech možných stylů ve třetím vydání se veřejnost mohla vychutnat poprvé v pátek 7. dubna. Program připravila šéfka Ústeckého baletu Margarita Plešková a tanečník a držitel ceny Thálie Vladimír Gončarov. Snažili jsme dát tam všecko. I moderní tanec, i klasický, i charakterný. Takže aby každému diváku to bylo pochopitelné a každý by našel tam něco pro sebe. Víte, je to velký přínos pro nejenom pro soubor, ale je to obrovský přínos i pro město. Protože lidi přijdou a ochutnají jako koktejl nějaký takový zvláštní věci, jiné věci, různé, které neuvidí. Někteří členové Ústeckého baletu si v baletních miniaturách zatančili vůbec poprvé. Patří k nim například tanečnice z Japonska, z Itálie a z Norska. Přestože každou premiéru v Ústeckém divadle doprovází napětí, zda se všechno povede, třetí pokračování baletních miniatur dopadlo na výbornou. Margarita Plešková ovšem přesto neusíná na vavřínech. Celkově dojem hezky. Jasně, že tam jsou nějaké chybičky jako z technické stránky, které doufám divák nevidí. Ale my to vidíme, budeme dál pracovat, takže aby to zdokonalovat, tu techniku, takže tak. Ale celkově mě se zdá, že spokojený. Já nemůžu soudit, já jsem makal. Hodně moc pracoval a doufám, že divákovi se to líbilo a dělal jsem všechno, co šlo, všechno ze mě, co jsem mohl, všechno jsem udělal. Takže nejsem spokojený. Dával maximum, že ano, a všichni jsme dávali maximum. Takže paní Pliškova viděla a vy a diváci, takže vy musíte posoudit. Premiéru baletních miniatur si nenechala ujít ani ikona českého baletu Vlastimil Harapes, který byl nadšený. Na představení dorazil téměř tajně a navíc těsně před operací kyčelního kloubu. Já jsem včera měl představení v semaforu, převčírem taky, zítra mám zase v semaforu, takže to bylo takové zvláštní zpestření, že jsem se tady objevil, aniž jsem byl pozván. Je to velmi příjemný večer, si myslím, že velmi vkusně zatančené, předvedeno, bezvadný. Moc se mi to líbilo.